Čau lidi, moje jméno je Strip.cz a dneska si jdeme zaskákat dvě mapy. Hardblock a Quartz. Jako první tuhle. A jsme tady. To je první checkpoint. Druhý checkpoint. Třetí checkpoint. Malý krůček pro člověka, velký skok pro lidstvo. A OK, dokončili jsme to. Je to... Tekonc, to vidíte? Tady? Přesně tady. 100 zkušeností, OK, to by šlo. Tekonc jdeme sem. A jsme tady. První checkpoint. Už tam budem! OK lidi, tak jsme to zvládli. Dostali jsme za to 50 zkušeností a tekonc máme 600 zkušeností. Já vám děkuji, že jste tohle video schlídli. Dejte odběr, like. Z nejlepšího parkouristy. Čau, čau.